První kryté dětské dopravní hřiště v republice má ještě v letošním roce začít fungovat v Sokolově. Pro jeho zřízení vybrala zdejší radnice nevyužívaný kryt civilní ochrany pod základní školou v Běžecké ulici na sídlišti Vítězná. Úpravy krytu a nákup potřebného vybavení budou stát zhruba 100 000 korun, přičemž město má zažádáno o 85-tisícovou dotaci z programu prevence kriminality ministerstva vnitra. Předpokládám, že za to budeme hradit částečně energie, že bychom nakoupili zhruba asi 8 těch vozítek a nějaký materiál na údržbu a vymalování toho krytu. Hřiště o rozměrech zhruba 40x20 metrů bude určeno pro děti ve věku od 7 do 12 let. Kryt není vhodný pro jízdu na kole, takže základy dopravních předpisů si zde budou školáci procvičovat hlavně při řízení již zmiňovaných elektrických vozítek. Myslím, že ještě se tam dají využít koloběžky, ale jinak ten počet těch elektrovozítek, včetně stávajícího počtu, který má Dům dětí a mládeže v Sokolově, je dostatečný. V případě, že vše půjde bez komplikací, začne dopravní hřiště fungovat ještě v průběhu letošního roku. Jeho provozovatelem bude přitom Sokolovský dům dětí a mládeže. Pokud nám bude přiznána dotace z ministerstva vnitra, předpokládám, že bychom v září mohli začít se začátkem školního roku. Nové sportoviště bude dětem sloužit v zimních měsících, kdy se kvůli nepříznivému počasí nedá využívat stávající venkovní dopravní hřiště u domu dětí a mládeže.